Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny u dnešního videa z F1 2021, ve kterém se podíváme na motory. Podíváme se dopodrobna na zvuky všech motorů, otestujeme si, jakýmže změnám došlo oproti minulému ročníku hry, takže je to spíše pastva pro uši než pro oči. Podíváme se také na porovnání přímo v tomto videu s předchozím ročníkem a vrhneme se na to, nebudu to nějak dále zdržovat. Já vás tady všechny ještě jednou vítám, pokud se vám video bude líbit, hoďte like, šopneme tam do toho také F2 jen tak pro zajímavost, ale především jde samozřejmě tedy o motory Ferrari, Mercedes, Honda, Renault a tedy tato stejná čtveřice i v F1 2020, když si je trošičku porovnáme. Hnedka z prvních dojmů, které jsem mohl získat po vydání hry, je to skutečně odlišné od loňského roku. Především takové drobné detaily, řekněme, byly přidány do těch zvuků. Od třeba turba po další věci. Čili ten základ mi připadá podobný, ale jsou tam takové drobné detaily navíc, ale může to znít celkově jinak úplně i díky právě drobným detailům. Takže pojďme se na to vrhnout, vím, že i v minulém roce jsme podobné video dělali a že jste si ho užili a pojďme na to. Tak dámy a pánové, jako první začneme motorem Mercedes. Nacházíme se v Rakousku na Red Bull Ringu, vůbec tady nejde o žádný čas, vůbec tady nejde o nějaké nastavení vozu, je to na tom základním setupu, jde nám tady vyloženě o ten zvuk, takže pojďme si to vychutnat, užít a poslechnout, já se pokusím mlčet a jdeme na to. To bychom měli, jsme tam, kde jsme začali. Co na to říkáte? A dámy a pánové, když jde o motor Ferrari, tak samozřejmě musíme jet i s vozem týmu Ferrari. Tovární mašina a jdeme na to. Poslechneme si chvíli i jak ten motor zní při nízkých otáčkách v klidu. Takže mlčím. No a máme to za sebou. Ferrari na první poslech mi připadá takové trošku dravější.
A líbí se mi trošičku více než zvuk motoru Mercedes. I ten takový, řekněme, lehce pisklavý zvuk turba, který je tedy nově trošku výrazněji přidán oproti loňskému roku, si myslím, že u toho Ferrari je slyšet trošičku více, což by mělo i odpovídat realitě. A co říkáte tedy na Ferrari? No a nyní už sedíme ve voze Alpine F1 týmu v útrobách, tedy motor Renault pochopitelně. A tady se dejte pozor především na to turbo, protože u Renaultu by mělo být nejslyšitelnější, nejhlasitější ze všech motorů, takže uvidíme, jestli tomu tak skutečně, dámy a pánové, a jdeme na to. Tak, máme to za sebou i s Renaultem a skutečně, je to rozdíl oproti Ferrari nebo Mercedesu a při nižších otáčkách, při nižších rychlostech tamto turbo není tolik slyšet pochopitelně, ale jakmile akceleruje to je trošku více, tak tady u toho Renaultu to je docela záhul. To si myslím, že i při dalších závodech by mohlo být především, pokud jezdíte se sluchátky, trošičku problém pro uši. Takže zajímavá situace, ale zvuk zajímavý a co na něj říkáte? No a samozřejmě zbývá Honda. Sedíme tedy ve voze Red Bullu a vrhneme se tedy na jejich domácí trati jako poslední právě s motorem Honda do akce. Vybral jsem tuhle trať, protože má solidní kombinaci rychlých sekcí, dlouhou rovinku, také pomalé sekce, velice pomalé zatáčky, takže uslyšíme ten motor jakoby v plné palbě od těch nejnižších otáček po ty nejvyšší. Takže jdeme na to, dámy a pánové. Tak tolik Honda tedy. Co říkáte, který se vám líbí nejvíce? U mě to bude možná letos trošičku jinak. V F1 2020 jsem asi nejoblíbenější měl motor Renault, ale letos se mi velice líbí, jak zní Honda a Ferrari. A Honda možná ještě o trošičku více, takže jaký je váš názor, pište do komentů. No a ještě si zkusíme F2. Pro porovnání to je velký rozdíl a drobné porovnání s minulým dílem.
No a nyní už sedíme ve voze F2, konkrétně týmu Charros Racing System, český tým, pochopitelně, jak jinak. No a tohle už je úplně, ale úplně jiná bestie. A zvukově si myslím prostě mnohem lépe znějící než motory F1. Alespoň mně to tak zní v mých uších, takže jsem zvědav na váš názor, jestli se vám líbí spíše motory F1, myslím ty současné, nebo ty F2-kové, takže pojďme na to. No a tolik tady F2, co na ní říkáte? Sdílíte můj názor, že to zní prostě lépe, připadá mi to takové hlubší, takové prostě dynamičtější. Líbí se mi ty zvuky při řazení, ať už nahoru, nebo při podřazování, takže souhlasíte, nebo máte jiný názor? No a tady už krátké srovnání se zvukem motoru z F1 2020. Mercedes tady o rok dříve. Nyní Ferrari 2020. No a nyní už Renault 2020. No a nyní tady samozřejmě Honda 2020. Thank you.
Tak dámy a pánové, co na to říkáte? Kde je podle vás největší změna oproti předchozímu roku? A kdybychom to sečetli a podtrhli všech 8 zvuků motorů, tedy 4 2021, 4 2002, nebo případně F2, pokud do toho chcete přimíchat, který se vám líbí nejvíce, který nejméně? Já myslím, že změna trošku zásadně znějící je u všech motorů, především díky tomu znatelnějšímu zvuku turba a drobných detailů i při řazení. A konkrétně třeba Renault mi připadá jakoby odlišný výrazněji oproti předchozímu roku, ale celkově tam jsou drobné změny znát, ale je tam slyšitelný i takový ten poměrně stejný základ u všech. Takže jsem zvědav na vaše názory, byla to dneska jenom taková rychlovka a především pro ty z vás, kteří si užíváte také zvuky závodních strojů. No a já se loučím, hoďte like, pokud se vám video líbilo, mějte se krásně, pište do komentů vaše názory, pište také, co případně dalšího byste chtěli vidět, jaká další videa byste chtěli, abych natočil z E1 2021. Pokud máte nějaké super nápady, podělte se s nimi. Teď už mlčím, loučím se, uvidíme se příště. Na viděnou, naslyšenou.